generátor střídavého proudu. Elektrický proud rozhoduje o životě i smrti. Koncem 19. století bylo odhalování jeho podstaty plné pokušení i nebezpečí zároveň. Je nevyzkoušený, neprokázaný a neovladatelný. Usilovné bitvě, jejímž cílem bylo spoutání elektrické energie, proti sobě stály obrovské finanční prostředky i geniální mozky. Thomas Edison, Nikola Tesla. Dva vynálezci, dvě protichůdné vize a dvě životní dráhy, které se skřížily a poznamenaly dějiny lidstva. Pánové, toto je budoucnost elektřiny. Z elektrifikace světa se stává grandiózní bitva. Prima uvádí Edison proti Teslovi. Souboj géniů. Tým mladých inženýrů se usilovně snaží vyřešit náročný úkol. Kolik bylo těch pokusů? Ani nevím, asi tak 100? Vytrvalost, trpělivost, houževnatost. Když něco nefunguje, vždycky existuje jiné řešení. Teprve 31letý Thomas Edison je nejznámějším vynálezcem na planetě. Přinesl už světu jeden úžasný vynález – fonograf. A získal přezdívku čaroděj z Menlo Parku. Edison představuje pro spoustu lidí jakousi esenci americké vynalézavosti. Byl neobyčejně bystrý, s citem pro problém, ale stejně tak byl i tvrdohlavý a současně praktický a pragmatický podnikatel. Jeho úspěchy při vynalézání nemají konkurenci. Ale teď se Edison pokouší o něco, co ještě nikdo nedokázal. Vytvořit bezpečný a nenákladný zdroj světla, který by mohl nahradit plynovou lampu. A kterému dodává energii elektřina. Má za sebou už stovku neúspěšných pokusů. Je říjen roku 1879. A Edison je těsně před zjištěním, jaký prvek jeho žárovce umožní svítit stabilně, bezpečně a opakovaně. Uhlík. Po užití uhlíkového vlákna bude obrovský průlom. Ale vynalezením žárovky má za sebou teprve polovinu bitvy. Má-li elektřina nahradit plynová svítidla, bude muset Edison navrhnout a vybudovat zcela nové průmyslové odvětví. Samotná žárovka nestačila, protože v roce 1879, když Edison pracoval na svém vynálezu, ještě neexistovaly elektrické rozvody.
Pokud někdo chtěl mít v domě světlo, musel si všechno nechat udělat. To znamenalo, že Edison musel vnímat celý problém systémově. Štýrský Hradec, Rakousko. Ale Edison nebyl jediným géniem, který se pokoušel vyřešit problém elektřiny. Obrácením stejnosměrného elektrického proudu může dynamo fungovat souběžně jako motor i generátor, čímž nám poskytuje možnost plýtvat energií. Pane Teslo? Je tam moc velké tření. Když odstraníte komutátory, poběží stroj efektivněji. A jak vytvoříme točivé pole bez komutátorů? To nevím. Na jedné rakouské univerzitě právě ctižádostivý student přichází s nápadem na radikální nový způsob výroby elektřiny. Jmenuje se Nikola Tesla. Nikola Tesla měl vizi. Vizi, která přesahovala daleko do budoucna. Měl neuvěřitelné sny a stejně tak dostatek génia, aby je mohl uskutečnit. Generátor vytváří elektrický proud, který přirozeně periodicky otáčí směr svého pohybu. V té době byl elektrický proud dodáván tak, že byl tento proud usměrňován pro pohyb jedním směrem. Proto i název stejnosměrný proud. Ale Tesla chce využít přirozeně střídavý proud přímo z generátoru. Střídavý proud bude silnější a bude představovat efektivnější metodu výroby elektřiny. Má to však jeden háček. Zatím se to nikomu nepodařilo. Bylo to velmi radikální. Ještě nikdo nepřišel na to, jak vytvořit funkční motor na střídavý proud. Všichni přemýšleli při jeho konstrukci tradičním způsobem. Tesla byl ovšem snílek. A v jeho fantazii hrála roli technika. Tohle bude základ budoucí firmy Edison Electric. Thomas Edison stál u zrodu systému, který mu umožní dostat novou žárovku až do domu. Tady je první generátor. Toto je druhý generátor. Edison předkládá svoji koncepci stejnosměrného proudu investorům jako bezpečnou, jednoduchou a spolehlivou. Chce je přesvědčit, že jeho systém by se mohl stát novou normou osvětlení pro domácnosti. Budeme mít přes 500 zákazníků. To není špatné. To je jen začátek. Vítejte v elektrárně Pearl Street. Elektrárna Pearl Street v Manhattanu je první elektrárnou na světě. Během 2 let Edison postaví 18 nových elektráren. Každá z nich má však dosah pouhý kilometr. Elektrárny bylo možné stavět jen ve velmi hustě osídlených městech, protože by jinak nebyly ekonomické. Venkovské oblasti i menší města se tak ocitala mimo tuto energetickou rovnici. Asi 5000 kilometrů odtud v jednom z Edisonových závodů na okraji Paříže dostal Nikola Tesla jiný nápad. C
Celá léta se Tesla snažil zdokonalit svůj vlastní vynález. Motor na střídavý proud. A teď měl konečně funkční prototyp. Aby však Nikola Tesla mohl svůj nápad obhájit, musel vyrazit do Ameriky a postavit se před nejproslulejší vědce světa. Thomas Edison v té době už zahájil proces elektrifikace a svět používal jeho systém označovaný jako stejnosměrný proud. Teď mu však měl skřížit cestu Nikola Tesla, muž, který je přesvědčen, že zná lepší způsob, jak zásobit svět elektřinou. Edisonovy laboratoře 1884. Pro Teslu to muselo být něco úžasného. Podle mě vnímal Menlo Park jako nějaké velké hřiště. Tesla si určitě říkal, že nalezl nový domov, že našel spřízněného ducha. Už jsou to 3 dny. Co se děje? Upravili jsme rotory. Ano. Musí tam být komutátory. Komutátory? Ale než může Tesla předvést Edisonovi svůj velký nápad týkající se střídavého proudu, musí si získat jeho důvěru. Pane Edisone, pane. Tohle je dopis od mého nadřízeného. Čím se zabýváte, pane Teslo? Jsem vynálezce. Ano. A umím spravovat věci. Opravdu? Ano. Dokážu spravit cokoliv. A máte nějakou zkušenost s generátory? Ano. Edison dává Teslovi složitý úkol. Má opravit poruchový generátor. První svého druhu, který je instalován na lodi. Loď Oregon, East River, New York. Myslím, že Edison tohle udělal spoustě lidí, které přijal do práce. Poslal je na nějaký úkol, který vypadal obtížně, dokonce neřešitelně, a pak sledoval, jestli si s tím poradí. Zkrat spálil pár cívek vynutí kotvy. Oprava byla snadná. Tesla prostě ukázal, že když ho někdo postaví před problém, dokáže přijít s neobvyklým řešením. Podle mě tohle Edison opravdu obdivoval, protože to bylo součástí i jeho vlastního génia. Firma Edison Electric Company se neuvěřitelně rychle rozrůstala. Dodávala teď energii americkým průmyslovým magnátům. Ale Edisonův systém, založený na stejnosměrném proudu, měl své limity. Dokázal efektivně dodávat elektřinu pouze do vzdálenosti 1 kilometru od elektrárny.
Nikola Tesla je přesvědčen, že jeho střídavý proud dokáže cestovat mnohem dál a dodat elektřinu každému. Jenže síla střídavého proudu má i svá negativa. Oba systémy distribuce proudu mají svá rizika i své výhody. Ale vzhledem k tomu, kolik informací měli v té době o obou systémech, se vysokonapěťový střídavý proud jeví jako mnohem nebezpečnější. Bez ohledu na rizika je Nikola Tesla přesvědčen, že jeho systém je lepší. Máte 2 minuty. Představte si elektrárnu s jedním generátorem. Jaký druh generátoru? Na střídavý proud. Dokáže zvládnout práci mnoha generátorů na stejnosměrný proud. Je to nebezpečné. Nedokážete to ovládat. Spálíte celé město. Jestli na mě chcete udělat dojem, zdokonalte systém, který máme. Když uspějete, dostanete odměnu $50,000. Tesla přistoupí na Edisonovu výzvu a pokusí se vymyslet způsob, jak zlepšit účinnost Edisonova stejnosměrného proudu. Odhalí, že pokud zkrátí magnetická jádra, účinek generátorů se strojnásobí. Řešení je ve spouštěcím mechanismu. Stačí změnit konstrukci... Předejte své návrhy mému asistentovi. A co ta prémie, těch $50,000? Říkal jste, že je dostanu, když se mi podaří úspěšně přestavit generátor? To byl žert. Jak to mohl být žert? Nejspíš zcela nechápete americký smysl pro humor. Vraťte se zpět k práci. Protože Tesla nedostal od Edisonovy společnosti $50,000, rozhodl se, že už nechce mít s Edisonovou firmou nic společného. Místo aby pracoval pro Edisona, pracuje Tesla proti němu. Odhodlán dokázat, že má pravdu. Začíná válka o budoucnost elektrické energie. Do roku 1885 přeměnil systém stejnosměrného proudu Thomase Edisona centrum New Yorku v město světla. Ale jeho bývalý zaměstnanec Nikola Tesla je přesvědčen, že potenciál stejnosměrného proudu je omezený a že budoucností elektřiny je proud střídavý. Jen to teď musí dokázat. Nikola Tesla odchází z Edisonovy laboratoře a chvíli je nezaměstnaný. Nemůže najít práci. Pro experimentátory v oboru elektřiny v té době příliš míst nebylo. Bez dalších kariérních vyhlídek je Tesla nucen najít si práci při kopání výkopů. Těch, do kterých se pokládají podzemní kabely společnosti Edison Electric. Než položíme to vedení, všechno bude zastaralé. Dokáže dopravit proud jen na kilometr.
Dokázal bych postavit elektrárnu se stokrát větším rozsahem a za zlomek nákladů. Opravdu? Na to se spolehněte. Během práce na výkopech o tom často hovoří a jeden z lidí, na kterého narazí, je vedoucí projektu výkopových prací. Ten mu řekne, že by se měl sejít s jeho kamarádem, finančníkem z Wall Streetu, který už investoval do rozvoje celé řady společností. Pro Teslu je to životní příležitost. Ale pouhé vysvětlení principu střídavého proudu investorům nebude stačit. Musí jim přesně ukázat, co dovede. Tady nedojde ke konverzi, ale umožní to plně využít napětí. Žádné komutátory, žádné kartáče, žádné poruchové součástky, ale, což je důležitější, žádné tření. Pánové, jestli dovolíte. Tohle byla jedna z Teslových důležitých vlastností. Byl velmi dobrý v tomto druhu zjednodušených demonstrací. Dokázal předvést lidem, jaké možnosti skrývá technologie, na které pracuje. Točivé magnetické pole. Střídavý proud. Pánové, to je budoucnost elektřiny. Tesla dokázal předvést fungování motoru na roztočeném vejci, ovládaném elektřinou. Demonstrace byla úspěšná a Tesla získal první investory. Teď je připraven zaútočit na Edisonovo elektrické impérium. Teslova příležitost se objevila ve správnou dobu. V roce 1888 Edisonův systém nestačí uspokojovat poptávku. Ale on stále odmítá opustit stejnosměrný proud. 5 let investic, jak osobních, tak od bankéřů, například J.P. Morgana, do vývoje stejnosměrného systému. Chystal se k výstavbě dalších elektráren. Lidé do nich byli ochotní investovat, pro něj to byl zdroj finančního příjmu. Byl si jistý, že to bude fungovat. Společnost Tesla Electric, New York, duben 1887. Jenže najednou měl Edison konkurenci. S pomocí investorů otevřel Tesla laboratoř nedaleko Edisonovy elektrárny Pearl Street. Byl odhodlán předvést světu, co dokáže střídavý proud. Teslova představa využití střídavého proudu byla hodně populistická. Nešlo v ní o pár velkých elektráren, které by produkovaly proud pro několik velkých firem. Představoval si, že bude elektřina dostupná pro všechny. Pořád ale hledá způsob, jak střídavý proud posílit. Střídavý proud se přenáší ve vlnách. Mezi vrcholy dochází k poklesům. Tesla má v plánu vysílat druhý signál a synchronizovat jej s prvním, tak aby poklesy vyvážil. Tesla má určitou vizi střídavého proudu. Přichází k němu formou obrazů a on je vnímá tak dokonale, že už vidí způsob přenosu elektřiny na velké vzdálenosti. Od tohoto okamžiku rychle myšlenku rozpracovává a nakonec se ukáže jako správná. Jakmile se koncepce střídavého proudu přiblíží realizaci, elektrické impérium Thomase Edisona musí čelit jedné z největších hrozeb.
Nejproslulejší vynálezce na světě, Thomas Edison, má proti sobě neznámého génia, Nikolu Teslu. Aby však Tesla dokázal zbourat Edisonův elektrický monopol, musí dokázat, že střídavý proud umí víc než jen rozsvítit svět. Musí být též schopen pohánět stroje. 21. května 1888. Gentlemen. Pánové, dobré odpoledne. Žádné komutátory. Dvě fáze. Pětina koňské síly. Představuji vám budoucnost elektřiny. Střídavý proud. Teslův systém dokáže pohánět motor s téměř nulovým třením. A umí dodávat elektřinu mnohem efektivněji než ten Edisonův. Vynalezení motoru na střídavý proud bylo důležité. Tyto motory se měly stát základem budoucího úspěchu tohoto oboru. Střídavý proud teď nejen, že dokáže rozsvěcet světla na velké vzdálenosti, ale současně umí rozpohybovat téměř jakýkoliv stroj. Motor vám umožňuje používat elektřinu v téměř všech typech aplikací. Pohání výtahy, pohání větráky, pohání zubní vrtačky. Teslovy motory jsou úspěšné a situace se mění v jeho prospěch. Teď, když Tesla svůj nápad zdokonalil, je na čase jej prodat. Červenec 1888. Teslovy motory si získávají pozornost George Westinghouse, jednoho z nejbohatších lidí v Americe. Westinghouse byl po spoustu let železničním magnátem a elektřinu vnímal jako dosud nevyužitý trh, stejně jako způsob, jak přijít k penězům. Zaplatím $5,000 za 60-denní opci. Potom rozhodnuli se ke koupi celkem $60,000. A uhradím právní poplatky. Vaši nabídku odmítáme. Obce, podmíněná koupě, právní poplatky. Takhle mluví člověk, který investuje do věci, v jejíž úspěch nevěří. Za elektřinu, kterou budete prodávat. Za každou koňskou sílu zaplatíte $2.50. Westinghouse přijímá a vyplácí částku, která by se dnes rovnala $2,000,000, aby si zajistil práva na Teslovy patenty. Tesla a Westinghouse společně vytvoří elektrický systém, který konkuruje Edisonovu. Jedna překážka však přece jen zbývá. Vysoké napětí potřebné k odeslání elektřiny na dlouhé vzdálenosti a pro napájení strojů může být smrtelně nebezpečné. Střídavý proud je tedy úžasný, ale je zapotřebí vymyslet veškerou možnou izolaci. Všechna ta bezpečnostní zařízení, protože 100 000 voltů vás zabije. Aby tento problém vyřešil, hledá Tesla nové zařízení, které vyvinuli evropští inženýři. Jmenuje se transformátor. Transformátor potřebujete v okamžiku, kdy proud o napětí 100 000 voltů dorazí do lokality, kde jej chcete použít. Potom jej převedete ze 100 000 voltů na 110 voltů, což je bezpečné napětí pro domácnost. Právě tento převod vám transformátor umožní. Transformátor nejenže umožní využití střídavého proudu, ale současně jej činí bezpečnější. Je budoucnost ve střídavém proudu?
Ale bez ohledu na výhody střídavého proudu je Edison odhodlán budovat své impérium dál na proudu stejnosměrném. Edisonovou velkou slabinou je neschopnost změnit názor. Přestože se mění jeho obor a přestože se mění trh. Nechce od nikoho slyšet, že se vydal špatným směrem, že by ten problém měl řešit. On prostě investoval finance i svou osobní pověst. Jestli Tesla a Westinghouse chtějí energetickou válku, Edison je připraven s nimi bojovat. Bitevní linie války o elektřinu byla vytyčena. Strategií Thomase Edisona je dokázat, že střídavý proud je smrtelně nebezpečný. Jak můžete vědět, že je tak nebezpečný? Je nevyzkoušený a neovladatelný. Představte si, že nastoupíte do balónu, i když není vymyšlen způsob přistání. Jaký je váš systém? V případě proudu generovaného Edisonovými dynamy není ohrožen život člověka. Edison se domníval, že střídavý proud je mnohem nebezpečnější kvůli vyššímu napětí. A z tohoto úhlu pohledu to byl zásadní problém a dozajista existovala spousta dalších lidí, kteří to vnímali jako potenciální nebezpečí pro ulice měst. Aby Edison dodal svým slovům váhu, rozhodl se pro negativní reklamu. Edisonovi manažeři za ním přišli a řekli mu, že posunou celou tu negativní kampaň proti střídavému proudu o úroveň výš. Pro něj toho bylo v sázce tolik, že byl ochoten do téhle špinavé kampaně jít. Provádějí experimenty se psy. Probíhají demonstrace pro novináře i pro veřejnost, kde ukazují, že může dojít i k zabití větších zvířat. Vězení Aubun 1890. Aby Edison dokázal své tvrzení, nezaměřuje se už jen na zvířata. Je čas. Edison je požádán státem New York o vynalezení nového způsobu popravování zločinců. Pro první elektrické křeslo, generátor střídavého proudu, doporučuje Edison systém svého konkurenta. Tělem odsouzeného vraha Williama Kemlera probíhá 1000 voltů. Ale k okamžité smrti to nestačí. Nakonec je z toho docela krutá poprava a Edisonovi se to náramně hodí, protože přesně to chtěl ukázat. Potřeboval dramatický důkaz, že střídavý proud je skutečně proudem smrti. Ústředí Westinghouse, Pittsburgh, Pensylvánie. Udělali by líp, kdyby ho popravili sekerou. Vězeň popraven Westinghousem. Takže takhle chtějí posuzovat střídavý proud? Thank you.
bitva o elektřinu se vyostřuje a Westinghouse potřebuje nějaké velké veřejné vítězství střídavého proudu. Ve válce proudů se schyluje k vyvrcholení. Jak víte, že je tak nebezpečný? Je nevyzkoušený a neovladatelný. Thomas Edison vede neúnavnou kampaň za obhájení svého systému stejnosměrného proudu proti Nikolovi Teslovi a jeho podporovateli společnosti Westinghouse Electric. K vyvrcholení jejich souboje dojde u jednoho z největších zdrojů přírodní energie v Severní Americe. Na Niagarských vodopádech. Niagara Falls Power Company hledá způsob, jak usměrnit 6300 kubických metrů vody, která tudy každou vteřinu padá dolů. A vyrobit ročně energii o ekvivalentu více než milionu tun uhlí. Edison se schází s představenstvem své firmy, aby mu předložil plán na výrobu stejnosměrného proudu z energie vodopádu. Pánové. Máme návrh, který bychom rádi předložili Niagarské komisi. Edison Electric už má svůj návrh. Z Edison Electric se stává nová firma. General Electric. Za Edisonovými zády představenstvo rozhodne, že se budou ubírat cestou střídavého proudu. Uvědomují si, že se s tím Edison nikdy nesmíří. Proto jej odstaví od veškerého rozhodování. Já tuhle firmu vybudoval. Beze mě by nebyla nic. A vedete ji ke katastrofě. Je čas vytvářet zisk. Umíte jen počítat peníze. Nevnímáte nic než účetní knihy. Nechte biznis na nás. Edison ztratil důvěru představenstva i kontrolu nad svým impériem. Edison velmi zahořkl. On je tím mozkem společnosti. On je prakticky důvodem, proč firma existuje. A jim záleží jen na tom, aby vydělávali peníze. Edison bude nucen sledovat bitvu o Niagarské vodopády od postraní čáry. Zatímco Nikola Tesla přednese nabídku za firmu Westinghouse. Pánové, pan Nikola Tesla. Těší mě. Deset generátorů, každý o 2250 voltech, vyprodukuje 37 000 kW. Zde se zvýší napětí na 22 000 voltů kvůli přenosu. Jak daleko? Albany. New York. Chicago. Bude to revoluční změna pro celé odvětví. Kontrakt na Niagarské vodopády získává Westinghouse a Teslův střídavý proud vítězí ve stěžejní bitvě války proudů. Jenže pro Westinghouse už je to příliš pozdě. Teslovy licenční poplatky. Ty nás ničí. Na
Nekonečné právní bitvy s Edisonem i poplatky, které Westinghouse Electric dluží Teslovi, přivádějí tuto společnost na pokraj úpadku. Aby mohl Westinghouse zůstat v oboru a zachránit jeho vize týkající se budoucnosti střídavého proudu, rozhodne se Tesla vzdát se milionů dolarů na licenčních poplatcích, na které má nárok. Tento krok připraví Teslu o osobní majetek. Lidé si to neuvědomují, ale Tesla trpěl duševní chorobou. Dnes ji říkáme OCD, obsedantně kompulzivní porucha, ale tehdy o ní lidé moc nevěděli. Posedlost plynoucí z choroby ovlivnila jeho pozdější životní dílo. Zatímco si měl užívat ovoce svého úsilí, porušovali ostatní jeho patenty, z jeho práce bohatli jiní lidé, aniž by se od nich dočkal uznání. A k tomu trpěl duševní chorobou. Tesla tráví poslední roky svého života v jednom newyorském hotelu. V roce 1943 umírá bez peněz a sám. Jeho sok Thomas Edison za svoji kariéru získal více než 1000 patentů. Víc než kterýkoliv jiný vynálezce. Ale prohra ve válce proudů s Nikolou Teslou představuje jednu z nejkrutějších porážek jeho kariéry. Ve válce proudů můžeme vidět Edisona jako člověka. Umožní, aby ho ovládalo jeho ego. Edison tak trochu propadl svému vlastnímu mýtu. Líbila se mu role čaroděje z Menlo Parku. Byl rád, když ho veřejnost oslavovala jako génia a s myšlenkou prohry ve velké bitvě o elektřinu se prostě odmítal smířit. Teslův střídavý proud je pro Ameriku zdrojem energie už více než století. Bitvu mezi Edisonem a stejnosměrným proudem na jedné a Teslou a střídavým proudem na druhé straně rozhodně vyhrál Tesla. V současnosti je 99,99% veškeré elektřiny v zemi vyráběno a distribuováno na bázi střídavého proudu a tento systém vychází z Teslovy vize, kterou měl koncem 80. let 19. století. Definitivním vítězem bitvy mezi střídavým a stejnosměrným proudem se tak stává Tesla. Tento pořad byl inspirovaný historickými událostmi. Některé z nich byly pro dramatické účely pozměněny.